Čus lidi, dneska to je druhé, to je pokračování z Eventful Fat a dneska je tu můj speciální host a to je Lukáš. Čus! A dneska jdeme hrát Eventful Fat, takže jdeme na to. Dvojku. Ano, druhý díl, samozřejmě druhý díl. Počkej, zatím se tím se už to na Lukáše, než já jsem tady tento. A já jsem v černém, vidíte? Patrik je ten. Teprve se snažíme to otevřít. Takže nám to nejde, takže pomůžu ti. Hej, zkusme to dostanu. Počkej. To je nápad, že? To je dobrý nápad. Tak, teď se tam podle mě už vlezem. Uhni! Ty uhni! Běž! Ty běž! Hotovo! Vidíš, jak jsem chytrej. Jo! Dup. Hej, já vím, kam jsme pro mě. Počkej. Tak už jsme na 100%. Musíme jíst. Co? Luky, běž sem dovnitř. Tady, dovnitř běž. Jo. Díky. Je to tak, teďko mám Lukáš řekne, co se stalo, jakože co jsem dělal, jak co se mi nepovedlo tamto předtím. Teď se přeměníme. Co? No teď já jdu skákat. OK. Teďko kde? Lukáš neboli tady. Ne, že je youtuber tady, to není tady. Ale jakože má postavu tady a já mám Riderka. Snažili jsme se o to, když tak. A dívej se na mě, dívejte se na mě lidi, jenom jsem černý, takže jsem muži v černém! Luky, ale jsi měl dovnitř, jsi měl na střechu. Já vím! Uhni, běž tam! Počkej, mám si něco udělat, hleď se. Ne. To musí být trochu dole, no dobrý, Luky. Luky, můžeš? Co je? Nic. Tohle to je nejlepší, to považila moje mamka. To vidím. Můžeš jít do té klece. Luky! Chceš přeskočit tam. To já vezmu kostku. A jdu sem. To je tak z toho taky teda kyselý, teda moc. Kraso. Dobré. Yeah! Já tu kostku dejdu dolů. Jsem John Cena. Budeme se dělat like, odběr a koment. Luky, běž nahoru a já ti tuhle kostku podám a ty mi udáš potom nahoru, jo? Počkej. Ježišmarja, on je... To je taky matla. No jasně, to jsem trošku zvědavý, co mi, jak mi to podáš. Aha. Hotovo. Díky, tak pojď. Tu jaký no. Kamo, já to držím. Běž nahoru. Luky. Co děláš? Hej, kam jdeš? To! To je...
A takhle to dopadne, když si děláte do kamery, lidi. Takže znova. Radši teď kontu já. Ne, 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 ne. Ne, ne! Pomoc! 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 Spadl, takže neodne. Já se neutopím. Lidi, fakt, já se neutopím. Cože? Já slibuju. Hej, lidi, co, proč jsem tam dala? Pomoc! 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 Lidi, pomozte mi. Lidi, léka, Lukáš nezemře. Můj kámoš mi nechce, Paťa, pomoct. Tak. Já právě, že pomáhám. What? Já jsem anděl. Vidím. No, vypadni nahoru. Já tě tady nechci. Kuňa! Cože? Co? Protože mě nechceš, A co to děláš, proč klečíš? Já neklečím, ono se to nechce. Aha, já... Na tady máš, paní! Jsem tady. Je, tak nejsem. Kamo, nepadej. Luke! Hello. Ujaka ša! Ty seš. Já tak ale ty. Ne. Já na toto nemám. Ahoj. Ne! Fuj! Ne! Ne! Držím ti za nožičku! To bolelo! To máš za to. A i tebe to bolelo. Nope. Jde ta kostka tady. Lidi! Pomoc! Hashtag pomoc! Chceš to? Toto! Aha. Tak nic. Ježišmarja, my si musíme dát jináčí level! Ok. Počkej, dali jim. Zavřete oči! Nebo... Tak jak se dneska máte? Dobře? Dobře. Ano, máme, máte se dobře. Dobře. Vidíte, dostali jsme se. Okej, jo. Normálně do... To nejde. Dobrý den. Já jsem tady dřív. Maria, Lukáša, pak. No rozbí to sklo nějak. Chcete vidět něco divného, udivíte. Já se držím skla a i když tam není. Wow. Tada! To já vůbec neumím. Umíš, ale nechápeš to. Já to chápu. Já bych se za to pověsil. Toto jak jsem udělal? Hej, šepíku! Pojď, stůj! No, to jsi zlej. Ne. Běž to odsunout. Běž to odsunout. Běž! Počkat! Ale ne, ten kámen, tady to žlutý. Odsun to a bouchni do toho po druhé. Ne, tak jsem to nemyslel. No ještě. Au! Nebo už nemusíš!
to! Co? Odsuň to! Kamu, pohni, odsuň to! Odsuň to! Já se odpojím. Jo. Teď uviděli jste ho. Luky, tak vidíš, co? Já jsem tady první. Tak co, co tvoje hlava, jak se má, co? Moc vtipný. Kurňa. Počkej na mě, spadni, spadni, kámo, spadni. Ty nevíš, co to... Ty seš... vidíš, máš mě poslouchat. Do prdě! Tak kluky, tak já teďku spadnu, jo? Ne, teď už to nejde. Tak ale ty jsi teďku spadl. No ale měl spadnout na začátku. Uhni! Nechytej se mě! Vážně? Kamo! Co to sakra bylo? Nic se nestalo. Ne! Ne, nepůjdeš tam. Ne! Kamo! Ne! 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 Ta koule nepůjde. Jinak a já. Počkej, já chci něco zkusit. Ne, ne, ne! Posuň to. Kam? No, tak. Tak. Tak a... Jo, teď to zkus. Ne! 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 Živu. Tak lidi, pro dnešní díl.